Jak se liší, jak se liší replay, teda gameplay rankeru od publiku? Jako všichni campy, nebo? To jsem tak pochopil. Chci díkat, ale tohle se vyřešil kurevsky na pána, vole. S Jančou samozřejmě. Aha, tohle už ne. Ta insta karma. Hej, počkej. Kde mám kamarády? Kde mám kamarády? Halo, kde jsou? No. Další autoloader, jděte do hajzlu. Zapálí ty pičo! Udry, kurva, kde jste všichni? Mě tady nechají úplně na pospas. No. To musí být dead, ne? No už je, vystřílený, jenom si tak vyplácel do mě a... Já mám jed... No, tak si asi nech, asi ho vezmu. No, kdy ho děláš? Co se to stalo? Really, nigga? Nejsi nějak toxic, ne? Jsem úplně v pohodě, ty vole. DO PIČI! Jsem úplně v pohodě, ty vole. Kámo, vole, hlavně, že jsi skoupil, vole, premiák, vole, který je úplně k piči, vole. Já mám premiáka. Joke, vole. Velké distanky jsou OP. Oh, how funny. What is it? I'm down. Kubo, děkuji za hosta, díky moc. Smrdisko. Ne, takhle ty děkuješ. To bylo na toho objekta. Chybělo, no. A jděte do hajzlu, doma jděte do píči s tímhletím skurveným RNG vypíchaným, ty vole. A jděte do prdele. Mrtka, ty vole! Vyprcená sračka! Skurvená! Tohle jsem vyřešil kurevsky na pána, vole. Tohle jsem vyřešil kurevsky na pána, vole. Ahojda. Podle mě ve jako z vodkazkých youtuberů má to nejoriginálnější pozdravy Gotvy. Hova jsem Gotvy. Hova jsem Gotvy. To je prostě jako, to si zapamatuješ. Hova jsem Gotvy. Prosím, že tady devět. It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kámo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tohle se vyřešil kurevsky na pána, vole. Děláš si píču? Děláš si prdel? Ne, ta hra je skvělá, to je... Všichni jděte teď hned hrát, protože lepší už to nebude. Pičo, proč aspoň jednou jedinkrát tuhle tu vymrdanou hru mě nemůže pomoct jednou vlastní Artina? Každou skurvenou hru, kterou hraju, dostávám vymrdaný fokus od jejich housky. Vždycky, kde jsem, tak svítím a tady mi takhle sleká jejich fokus. Myslíte si, že někdy náš tenhle ten zmrt, ty vole, mě pomůže? Never ever. Nikdy, kámo. What I say when I wanna be enough, what a beautiful day for, I'm making a break for it, we'll find a way to pay for it, maybe from all the money we made, raise a blaze, doors, bend and raise, horse and force a sponsor.